A kde jste začínal s hokejem? Začínal jsem tady v Brodě a bylo to asi ve 4 letech. Kde je váš velký hokejový vzor? Vyloženě vzor nemám, ale určitě jsou ty hráči, co jsou na olympiádě a tyhle ty hráči z Ameriky a takhle. Máte nějaký velký hokejový úspěch, který jste dostal za svou kariéru? Největší můj úspěch asi to, že hraju první ligu teď. A chtěl byste dostanout ještě něčeho většího? Tak určitě každý má svůj cíl vejš a vejš jít prot. Který soupeř je váš nejoblíbenější a naopak se kterým nerad chodíte moc na led? Nejoblíbenější? Tak to bude asi jakýkoliv derby pro Třebíč a Jihlava. A nerad jezdím daleko, takže Chomutov, Ústí, Kadaň prostě. A jak typujete umístění Rebelů v letošní sezóně? No já doufám, že se dostaneme do osmičky a pak všechny vyřadíme. A kdo podle vás bude vítězem první ligy, pokud to teď nebudete vy? No, samozřejmě my a nebo Chomutov, no, si myslím. A máte na závěr nějaký vzkaz pro fanoušky? Ať nám fandějí a drží při nás.